A pak to jakože tak rostlo, jo? A to má být taková vrstva. Honzi, musíš na tu zeď, víš? Na tu zeď. Nelízej to. Pojď, musíš tady na tu zeď. Možná se nikdy nebude rovina, je to finální. No já si myslím, že ne. Tak pravda, že? Auto, že nejsou ferovina. Tu máš namalovaný. Tak, Honzi, tak je to dobře. Ještě pomůžeš? Ještě no, ještě si vem. Naber si.